Dneska je velmi slavnostní den, ze kterého máme obrovskou radost, protože se nám podařilo dokončit 4 aplikace, které budou sloužit k výzkumu, ale zejména ke konkrétnímu poradenství dětem a jejich rodičům. Zároveň tady budeme mít podporovatele naší stanice, to znamená maminku, paní Elišku Hencen, její rodinu. Budeme tady mít i její spolužáky, kteří přispěli na chod téhle stanice. Bude tady nadace Eresie, která tu stanici dlouhodobě podporuje a konec konců i naše centrum. Bude tady spoustu zajímavých lidí, učitelů, ředitelů, kteří toto téma chtějí slyšet, které toto téma zajímá, i bývalých dětí, které si prošly některými problémy, takže bude to velmi slavnostní událost, velmi zajímavá a doufám, že zanechá otisk a nastartuje něco velmi pozitivního, tak já se na ně těším.